Vážení televizní diváci, vítejte při sledování nejnovějších dačických zpráv, tentokrát s premiérovým datem vysílání 7. dubna. Opravené vodovody, lepší povrch silnice a zcela nové chodníky čekají na obyvatele Mládežnické ulice, kde se po zimě znovu začalo pracovat. Rekonstrukce přibližně za 1 000 000 korun a 700 tisíc zde potrvají během jarních měsíců. Přístroje, dělníci a čilý stavební ruch se navrátili do Mládežnické ulice. Radnice zde navázala na loňskou rekonstrukci, která se původně měla stihnout ještě na podzim. Vzhledem k nenadálým komplikacím jsme museli ty práce přerušit. Jednak tam došlo ke kolizi s vedením vysokého napětí, jednak tam bylo potřeba neplánovaně opravit vodovodní šoupata na vodovodních přípojkách a na hydrantech a pak nás samozřejmě zastavilo také klimatické podmínky. V Mládežnické ulici se začalo pracovat na sklonku března a podle harmonogramu by zdejší opravy měly být hotové nejpozději do konce května. DSO Vodovod Landštejn jako vlastník vodovodu v ulici Mládežnická opravilo ta šoupata jednotlivá k nemovitostem a teď aktuálně firma Světelsky, která je zhotovitelem té opravy, nastupuje a opravuje chodníky a silnice. Po skončení prací nabídne Mládežnická ulice chodcům zcela nový chodník a silnice se dočká lokálních oprav a nového asfaltobetonového povrchu. Komunikace je zatím částečně průjezdná, ale samozřejmě ponese ta oprava sebou jistá dopravní omezení. Stavební práce v Mládežnické ulici vyjdou městskou kasu cirka na 1 700 000 korun. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Profesionální hasiči územního odboru Jindřichův Hradec mají nového velitele. Do jejich čela nastoupil Lukáš Janko. Jeho předchůdce Jan Všetečka má za sebou přes 30 odsloužených let a k poslednímu březnu odešel do zaslouženého důchodu. U slavnostního rozloučení s bývalým ředitelem nechyběli ani zástupci města Dačice. Profesionální hasiči územního odboru Jindřichův Hradec mají od začátku dubna nové vedení. Poslední pracovní den a velkou slávu k tomu zažil 31. března dosavadní ředitel Jan Všetečka. V Jindřichově Hradci zakončil životní dráhu hasiče, která trvala více jak 30 let. Já jsem nastoupil, jak jsem říkal, s 2 stříbrnýma a postupně jsem se dostával nahoru, protože jsem si nejdřív doplnil vzdělání na Vysokou školu báňskou, obor technika požární ochrany a bezpečnost průmyslu. A postupně jsem dělal na ochraně obyvatel, pak jsem dělal na ekonomice šéfa ekonomického oddělení, pak jsem dělal šéfa prevence na okrese, pak jsem dělal zástupce ředitele na okrese a zástupce okresního požárního rady a velitele útvaru. Během svojí kariéry působil Jan Všetečka jako ředitel hasičského sboru okresu Jihlava. Pak přešel na krajské ředitelství Vysočiny a v čele územního odboru v Jindřichově Hradci stál od roku 2008. Z posledních 9 let služby právě na hradecké stanici si odnáší vzpomínky hlavně na svoje kolegy. Podařilo se tady udělat dobrý kolektiv, hodně samostatný, každý přemýšlivý a schopný vykonat skoro každou práci, která je zapotřebí. Protože můžete mít nejlepší techniku, můžete mít nejlepší budovy, můžete mít cokoliv jiného, ale pokud nebudete mít schopné lidi, kteří jsou schopni sami uvažovat, sami se rozhodovat, a i zároveň být do určité míry loajální, to znamená, aby byli schopni spolupracovat spolu, tak nikdy nic nedokážete. Jana Všetečku ve funkci ředitele vystřídal k 1. dubnu vedoucí centrální stanice Lukáš Janko. Ten si hasičskou profesi osahal už během studentských let. Já jsem vlastně nastoupil k hasičům vlastně už ve škole, když vlastně jsem v Ostravě byl na Vysoké škole báňské, kde jsme jako studenti měli tu možnost být hasiči, takže jsem v podstatě začal svůj hasičský vlastně už v Ostravě. V hasičském sboru Lukáš Janko slouží od roku 2008, kdy nastoupil jako zástupce vedoucího prevence. Postupem času vlastně jsem přešel na velitele stanice, kde vlastně to byla vlastně moje meta v podstatě z které jdu vlastně na ředitele územního odboru. Takže vlastně v podstatě v roce 2011 jsem přešel na velitele stanice, takže vlastně nějakých 6 let jsem působil jako velitel centrální stanice v Jindřichově Hradci. Změna na velitelském postu se neobešla bez vyvezení techniky a nástupu desítek hasičů. U rozloučení nechyběli ani zástupci z řad jihočeských policistů nebo vojáků a zasloužený odpočinek přišli Janu Všetečkovi popřát i starostové z Dačic a z Jindřichova Hradce.
Bývalý ředitel územního odboru má už teď jasno, jak naloží s volným časem. S manželkou jsme si koupili chalupu, takže v podstatě od jara do podzimu předpokládáme, že budeme s 6 vnoučaty a podobně na chalupě, no a zimu prožijeme někde v paneláku. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová a Ondřej Alexandr, Kronika. Kvůli únorovému výskytu ptačí chřipky spadaly v minulých týdnech dačice a některé místní části pod ochranná opatření. Protože se ale nemoc ve městě už neukázala, limity pro chovatele přestaly k poslednímu březnu platit. Ptačí chřipka na Dačicku je už minulostí. Nemoc, která se na konci února objevila v jednom z místních drobnochovů, znamenala pro dačice nutnost evidence veškeré drůbeže a zavedení ochranného pásma. To ve městě přestalo platit 22. března a protože se žádný další výskyt nemoci už neukázal, skončilo k 1. dubnu také pásmo dozoru. V Dačicích tak přestávají platit limity pro chovatele ptáků, třeba v přesunu drůbeže, vypouštění zvířat do volné přírody anebo pořádání přehlídek či prodejních bur. Stejně jako v loňském roce zajistila i letos dačická radnice ve spolupráci s odbornou společností Svoz bioodpadu pro město a místní části. V Dačicích opět také funguje možnost obstarat si speciální kontejner na biologicky rozložitelný materiál. Majitelé rodinných domů a zahrad mohou v Dačicích využít svozů bioodpadu. Kontejnery naplněné biologickým materiálem vyprazňuje soukromá společnost přímo v Dačicích každé úterý a v místních částech se bioodpad odváží po domluvě s obyvateli z centrálních stanovišť. Pro uskladnění bioodpadu si mohou zájemci obstarat speciální hnědou nádobu o kapacitě 120 litrů. Kontejnery po dohodě s městem zapůjčuje soukromá společnost v areálu u stadionu na Kauci. Případné dotazy ohledně svážení bioodpadu zodpoví pracovníci radničního odboru životního prostředí. V dubnu začínají kulturní a historické památky novou sezónu a patří k nim také státní zámek v Dačicích. Do května mohou návštěvníci na zámek vyrážet o víkendech a v dalších měsících každý den mimo pondělí. Prohlídkovou trasu čeká letos jedno vylepšení a novinky se objeví také mezi chystanými akcemi pro veřejnost. Na aprílovou sobotu se veřejnosti letos poprvé otevřel Dačický zámek. Letošní sezona se co do nabídky zážitků opravdu nenechá zahambit a kromě tradičních akcí budou také novinky. My jsme jako novinku zavedli takzvané filmové středy. To je jedna středa v měsíci, kde se budou promítat buď studentské nebo nějaké staré zajímavé filmy na netradičních místech v zámku. Když se povede, tak třeba v zámecké sýpce. Ke konci prázdnin si mohou všichni přijít užít hradozámeckou noc a z kraje září zámek chystá v pořadí už 4. barokní jarmark. Každou sezonu ožívá také zámecká galerie, která vždycky nějakým způsobem přibližuje život dačického panstva. Letos začneme cyklus výstav a bude to takzvaný cyklus šlechtických neřestí. Takže každý rok si vezmeme na paškál nějaké takové šlechtické neřesti. Pro letošek je to téma káva a čokoláda. V příštích letech nás bude čekat třeba alkohol nebo hry a karbán. Možná i něco pro dospěláky. Co Dačický zámek ale nabízí především je prohlídka interiérů. Pokoje zůstaly tak, jak je zanechali poslední dačičtí páni, šlechtický rod Dalbergů. Zámek je tedy situován do přelomu 19. a 20. století. Prohlídkovou trasu navíc čeká ještě vylepšení. Novinka nás čeká taková jedna legrační nebo taková příjemná oddechová. My vždycky podle zámeckých starých inventářů, dokumentů dáváme dohromady, co kde stálo, aby byl zámek co takový jakoby nejdůvěryhodnější. Tak jsme vyčetli, že v zámku bývala klec s papouškem, tak se nám povedlo koupit starožitnou ptačí klec a na letošek ubytujeme do zámku párek nějakých exotických papoušků. Zámek bude veřejnosti otevřen až do konce října. Právě v říjnu a v dubnu památka funguje pouze o víkendech a měsíce mezi tím má otevřeno každý den od úterka do neděle. První komentovaná prohlídka začíná vždycky v 10 hodin ráno a otevřeno má zámek prozatím do 4 hodin odpoledne. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Svátky jara nemohou minout ani katolický dům v Dačicích. Tematické tvoření, ale třeba také ochutnávka tradičních jídel je součástí programu chystané velikonoční dílny. Chtěli bychom pozvat všechny děti a jejich rodiče na Zelený čtvrtek na takovou velikonoční dílničku, která bude dopoledne od 9:30 do 11:00.
Bude to teda v druhém patře katolického domu, bude otevřená i hernička a děti si mohou vyrobit nějaké velikonoční a jarní dekorace, ozdobit kraslice a ochutnat nějakou velikonoční svačinku. Takže jste srdečně zváni a moc se těšíme. První letošní muzejní výstava je jednou z nejobsáhlejších, které kdy byly v Městském muzeu a galerii k vidění. Velikonoční a jarní náměty a celou řadu dalších motivů stvárnily dačické děti, ale také šikovní dospělí z Dačic a nejbližšího okolí. Novou sezonu začíná Dačické muzeum a galerie už tradičně expozicí děl místních škol i lidových tvůrců. Letos poprvé se sešlo tolik věcí, že nestačily všechny tři galerijní síně a tvořivá podívaná se rozrostla ještě na výstavní chodbu. Mě třeba překvapilo takové to, co je za námi, právě to hnízdo, ze kterého vylétají ptáci. Takže to jsou děti, které pracují ve výtvarném oddělení nebo vlastně ve výtvarce. A ještě tu máme tady pohled vlastně zase na jaro očima zvířátek, očima lidí. Jsou to různé proměny vlastně té jarní přírody. Kroužky z Dačického domu dětí a mládeže, ale také místní základní a mateřské školy představily v muzeu tvorbu z pedigu a z keramiky. Na výstavě nechybí tradiční výtvarné techniky jako malba, kresba anebo koláže a k vidění jsou i méně obvyklá díla, které děti tvořily za pomocí hlíny a trávy. Protože jde o jarní výstavu, v motivech jsou často poznat blížící se velikonoční svátky. Řekla bych, že jsou zohledněny tentokrát i formou obrázku koláží, které zachycují vlastně z hlediska náboženského skutečně ty tradiční Velikonoce, to znamená od Zeleného čtvrtku, od poslední večeře páně, ukřižování, což mě docela překvapilo, je to v pojetí mateřské školy v ulici Bratrské a nám se to objevilo vlastně i při samotné vernisáži, kdy děti měly pásmo věnované vlastně tomuto tématu. Práci místních dětí na výstavě doplňuje i tvorba dospělých lidových tvůrců z Dačicka. Nám přispěla nově paní z Jakubova, Dana Pařízková, takže tu má vystavený především patchwork a různé textilní práce. Tu máme potom výšivky od paní Štrejbarové z Dačic, máme tu spoustu kraslic, možná ani teď z hlavy neřeknu, od koho všeho je máme. Ty drátované jsou od paní Habrové, jsou tu od Jitky Vavruškové, od paní Tříleté, je toho materiálu tady hodně. Výstavu Jarní pohlazení si v Dačickém muzeu a galerii může každý prohlédnout až do konce velikonočních svátků pondělka 17. dubna. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Reportáž z Dačického muzea udělala tečku za naším zpravodajstvím. Mějte dobré dny a na viděnou někdy příště. Také v tomto vysílání zacílí Dačická televize na poradní a iniciativní orgány města Dačice. Jde o komise a výbory, které se vyjadřují k odborným oblastem a jejich doporučení pomáhají městské radě v rozhodování. Tentokrát dostane prostor stavební komise. Její členové se vyjadřují hlavně k aktuálním investičním akcím a nebo ještě k územnímu plánování. Od voleb se v Dačicích schází také stavební komise, složená z architektů, památkářů, pracovníků katastru a dalších odborníků z oblasti stavebnictví. Od nich dostává městská rada podněty, co zpracovávat a jak řešit významné stavební projekty. Ideální je, když se domlouváme nebo když doporučujeme takovou tu filozofii, to znamená na začátku vkládat do toho nějakou tu myšlenku, požadavky, představy, ale pak je jasný, že není dobré zastupovat jak projektanta nebo dodavatele nebo investora. Jsou to spíš naše doporučení a řekl bych především taková ta filozofie, jako té zakázky, dát do toho, co vlastně chceme udělat, jaká bude
jaká bude náplň vlastně pak té stavby. Stavební komise se vyjadřuje hlavně k investičním akcím, naposledy třeba k inovaci kanalizace pro místní části města Hostkovice, Lipolec a nebo Dolní Němčice. Tady radnice vyslyšela doporučení komise napojit řady na dačickou centrální čističku. Vedle projektů, které se realizují přímo, hledí členové komise také do budoucna a často se zabývají územním plánováním. To znamená, že se bavíme o souladu územního plánu s navrhovanými akcemi města. Zde například bych uvedl jako velice důležitá část je obchvat města, o kterém se diskutuje stále a pořád. V případě stavební komise reagují její členové většinou na dotazy městských radních. Komunikace ale i tady funguje oboustranně a najdou se i věci, kdy se stavební komise sama ozve a předloží radnici nějaký návrh. Je to například diskuze o Horním náměstí vedle zámku, vlastně ten volný prostor, kde teď parkují auta, tak toto je vlastně takovým bodem, kdy vlastně o tom už další dobu se diskutuje a vracíme se k tomu. Můj názor je, že by se toto území zastavět mělo, je to například to rozparcelovat a použít to na částečně obytnou zástavbu a částečně komerční obchod, ordinace, kanceláře. Stavební komise patří k poradním a iniciativním orgánům města. Věci, které z jejího jednání vzejdou, nemají pro dačické radní rozhodující slovo. Slouží pouze jako odborné vyjádření a doporučení.
Thank you.
Na Dačické radnici už leží nominace lidí, kteří by podle občanů měli získat cenu města Dačice za uplynulý rok. Nominace, mezi nimiž budou vybírat radní a zastupitelé kandidáty na cenu, jsou určené hlavně těm lidem, kteří mají za sebou nějakou záslužnou činnost anebo přispěli k rozvoji města. Třeba v loňském roce obdrželi ceny režisérka Tylu Naděje Jahelková, fotbalový trenér Jaroslav Němec, sportovní kinolog Jiří Poukar a nebo cestovatel a autor snímku Handbikem Marokem Jiří Čelout. Ocenění lidé se jako každý rok dočkají reprezentativního vyhlášení na podzim při slavnostním večeru města. My vám teď přinášíme část záznamu právě z toho loňského slavnostního večera. Přeji pěknou podívanou. Dovolte mi jako každoročně vás ještě jednou přesně seznámit s přesnou definicí, co vlastně cena města tedy znamená. Cena města se v souladu s pravidly uděluje jako ocenění mimořádných počinů ve všech oblastech společenského života města, které přispívají k rozvoji města a k šíření jeho dobrého jména. Zastupitelstvo města Dačice se rozhodlo za rok 2015 udělit celkem 4 ceny ve 3 kategoriích, kterými jsou kultura, sport a kategorie jiné. A já nyní poprosím pana starostu a pány místostarosty, a určitě jsem za námi, přidat ceny jednotlivým oceněním. A dostáváme se k udělení ceny v rámci první kategorie, kterou je kategorie kultura. Dámy a pánové, cenu města Dačice za rok 2015 v kategorii kultura získává paní Naděje Jahelková. Za její celoživotní dobrovolnou práci pro město v oblasti kultury a za výrazný podíl na rozsahu a kvalitě nabídky v našem městě. A nyní si již dovoluji sem za námi opravdu pozvat paní Naději Jahelkovou. Ocenění získává kostku cukru, jako vaše město, květinu a glej. Já vám pomohu, děkujeme. Tak ještě pan místostarosta Baštář. A jakmile skončí gratulace, já si dovolím paní Jahelkovou kradičce vyspovídat. Jestli vás můžu poprosit, paní Jahelková, ještě jednou velká gratulace. Něco, co byste nám ráda řekla? Dámy a pánové, mý přátelé, kdybych byla Karel Gott, tak bych řekla, to jsem opravdu nečekal. Ale já nejsem Karel Gott a o této ceně už jim dost dlouho. Zbývá mi tedy za ní poděkovat. Chtěla bych poděkovat těm, kdo mě navrhli. Chtěla bych poděkovat těm, kteří mě schválili. Chtěla bych poděkovat své rodině, která ač se skřípěním zubů mě tolerovala po řadu let, odskoky z kuchyně sem na toto místo. Ale nejvíc ze všeho bych chtěla poděkovat svým kolegům, přátelům z divadelního spolku TYL, s kterými jsem skutečně strávila víc než 40 let. Kteří se mnou tahli tu tespinovou káru. Bohužel, někteří už tady nejsou mezi námi. Ráda na ně vzpomínám. Přišli ale mladí a jeli jsme dál. Ale bohužel,
I ten nejsilnější kůň se jednou unaví a je třeba ho přepřáhnout. A já věřím, že táhle unie pojede i s novým spřežením stále dál pro radost svých diváků a těm já děkuji nejvíc. Která byla v kategorii sport za rok 2015, tentokrát mimořádně udělena dvěma občanům. A první cenu v kategorii sport získává pan Jiří Poukar. Pan Jiří Poukar, promiň Martine, já tě to vzala. Hodně by mě to mrzelo, tak jsem ráda, že jsi to rozmyslela. Na tuto cenu byl pan Jiří Poukar nominován za úspěšnou reprezentaci města Račice na celostátní úrovni, a to velmi zajímavém odvětví, kterou je sportovní kinologie. Pan Poukar v této disciplíně získal 4. místo na mistrovství České republiky a dokonce byl nominován na mistrovství světa ve Francii. Tímto si dovolujeme pana Poukara pozvat sem za námi. Ve sportovní kinologii. Můžete nám všem prosím tady stále objasnit, co přesně termín kinologie znamená a jakého úspěchu jste vlastně v této disciplině tedy dosáhli? Máme tady trošku malý problém s technikou, tak se omlouvám. Děkuju. Já bych na začátek rád poděkoval, poděkuju zástupcům města za opravdu krásné. za opravdu krásné ocenění, na který má zásluhu můj pes Tarpán, tomu především děkuju. Dále v mé rodině v Malém Pěčíně, kde Tarpán se má jako bavlnce. A dále musím poděkovat základní organizaci ZKO Dačice, kde jsme v současnosti parta kamarádů, která si navzájem pomáhá a mě je mezi nima moc dobře a za to bych chtěl moc poděkovat. Tak teďka sportovní kinologie. Sportovní kinologie je sport s pejskama. Je to vlastně takový trojboj, kde je kategorie A, B, C. A jsou pachové práce, které probíhají na poli nebo na loukách, jde takzvaný kladač, který jde nějakou vzdálenost, nechá tam tři předměty. Je to textil, kůže nebo dřevo, velikost asi 3x10 cm a já jdu hodinu za ním se psem a on musí kopírovat absolutně přesně, kudy ten kladač šel a předměty musí označit. No, kategorie B, poslušnost, a kategorie C, obrana probíhá na fotbalovém stadionu. Poslušnost je vlastně nějaká řada cviků, kde se hodnotí ochota pracovat, rychlost, přesnost. A C-čko, obrana, tam pejsek musí najít pachatele, ten pachatel nám chce nějak utíct, on ho musí zadržet, na můj povel ho musí zase pustit, musí ho nějak dopravit, přepravit k rozhodčím a hodnotí se tvrdost a vlastně nesmí se bát toho
chlapa, který je ozbrojený obuškem a ochranným rukávem, takže tvrdost a zase ovladatelnost. Asi tolik. Děkuji moc krát, to bylo vyčerpávající. Taktéž v kategorii sport získává pan Jaroslav Němec. Jaroslav Němec je nominován za jeho celoživotní působení v oblasti sportu, kde působil nejen jako aktivní fotbalista, funkcionář, ale především také jako dlouholetý trenér místního fotbalového oddílu. Pane Němče, pojďte prosím za námi na podium. Tak, pan Němče, po ostatní ocení získává tedy opět kostku, květinu a glejt. Paní místostarostkyně opět podrží ceny, tak je to správně. Paní místostarostkyně, plné ruce, prosím, děkujeme. A teď opět otázka do pana Tak vám nic nezbylo. Paní místostarostkyně, já se zeptám, na tuto cenu jste byl nominován za vaše celoživotní působení u místního fotbalového oddílu. Co vy osobně považujete za to vaše nej? Jakého úspěchu si vy osobně obzvláště považujete? No, abych jako všichni předřečníci tady, co přede mnou mluvili, tak taky poděkovat ty, kdo mě navrhli, protože do toho sportu nedělám sám, je nás tady dobrá parta, prakticky stejná parta lidí od 70. roku. Ať jdeme ty kuželky, už jsou tam taky neboštíci dva, který to dělali, potom jdeme ten volejbal, tam je zase Říha, Kocmál, fotbal, už jsou tam taky neboštíci, Lenka, Kučera, já a teď v současné době další dva mý kolegové. A potom ty ceny si vážím, že to nevím, kdo mě teda navrhnul, ale já myslím si, že ta cena patří spíš mojí ženě, protože to se mnou vydržela 48 roku, jo. Protože kdo ví a do sportu dělá, tak ví, že soboty a neděle jsou většinou i prý člověk. Jo. Proč to třeba dělám já nebo takový? V současné době trénuju mladý kluky do 10 let a s dorostlincema jezdím. Mě dělá radost to, když vidíte ty malý kluky, jak se snaží, teď jim to třeba ještě nejde, jo, ale když se vyhraje, tak je strašná radost. Potom taky něco bych chtěl dačickým kopanem. Od 75. roku prakticky hrajeme všechny soutěže, krajské soutěže. Jo, a rarita jsme v krajské soutěži teď mužů, protože jsme jediný oddíl, který to hraje se svýma odchovancema. Jsme realita v kraji. To samý musím pochválit kuželkáře, protože jsem taky hrával kuželky. Jo. Kuželkáři je to samý. Jo. Hráli 10 let po první ligu, taky se svýma odchovancema. Jenže teď nejlepší kluci šli hrát do ciziny. Tak to asi tak. No a zároveň dneska mi udělal radost chlapy, protože venku vyhráli. Chtěl bych pozvat, teď ve středu bude svatýho Václava, tak bych vás chtěl pozvat na zápas tady doma, aby zase chodil tady dost diváků, protože zatím je to dost slabý. Další věc, která mě mrzí na tomhle, tak je, že když hrajou ty děcka malí, takže
málo kdy přijdou se rodiče na ně podívat, to mě jako mrzí. To je asi všechno. Věříme, že je přes ten lehce pesimistický začátek, u toho fotbalu vydržíte co nejdále. A pro nás všechny znamená, že na ten fotbal tady musíme chodit. A máme před sebou poslední, čtvrtou cenu města Dačice. A to je kategorie jiné. Dámy a pánové, čtvrtou cenu města Dačice za rok 2015 získává pan Jiří Čelout. Především jako tzv. Handbiker, který absolvoval celou řadu zajímavých expedic a byl na tuto cenu nominován za příkladnou propagaci města Dačice a za podporu handicapovaných lidí v jejich sociální integraci. A já nyní poprosím pana Čelouda, aby si ho přišel pro cenu. Kratičce vyspovídat. Na tuto cenu jste byl nominován za vaši propagaci města Dačice. Byl jste se svými kamarády členem několika zajímavých, anebo už se říct, dobrodružných expedic. Existuje z vašich cest některá, kterou byste nám rád přiblížil, ze které si pamatujete něco zajímavého? Tak pro mě jsou všechny cesty hrozně zajímavé a v mém životě hrozně důležitý. A já bych ani asi nekonkretizoval ty cesty samotný, ale tu důležitost v tom, že já vždycky, když odjedu, tak odjedu takový rozmazlený tím, jak se máme strašně dobře a mám měsíc na to, abych si uvědomil, že nemít dostatek jídla, nemít dostatek hygieny a podobné věci nemusí být úplná jistota v celém světě a přijedu vždycky hrozně vděčný za to, že se máme strašně dobře. Takže pro mě hrozně důležitý ta samotná pout, kdy si uspořádám myšlenky a trošku hodnoty a vzhledem k tomu, že už začínám být zase hrozně rozbazlený, tak už se těším, jak někdo zase vypadne. Špatné mě nezajímají. Kotě, klid, vypadáš sexy. Konečně se ke mně hodíš. Tohle tě jednou vrátí. Dávejte na sebe větší pozor. Nemusíš, zlato. To máš gratis. Máma mi pořád dohazuje nějakýho novýho doktora, co k ní nastoupil. Můžu dál? Chudák kluk. A kde máš tu mandalu sexu? No postele. Tak šance tu je. To je váš obchod? Pozval mě na večeři. Do Itálie. Zastavil jsem srdce. Ještě stále bezdětná nebo už matka? Řeknu mu to. Lindo, já vím, že tady asi právě to, ale tohle nepočká. Zdravím. Co tak třeba, jestli bychom se někdy, ale ne teď, protože... Naschledanou. Naschledanou. Jaké by jsem hládal otce svojich dětí? Já už bych se ho nepustil. Au! Vždyť s nikým nespím. Evidentně. Edo!
Do ryti. Štěstí, samo nepřijde. Pomoc! Nemám nic za ním nahoru. Jakože zazvoníš, on tě půjde otevřít? Pro štěstí se musíte sakrát rozhodnout! Ona je zamilovaná. Tak snad se neposereme po půl roce. No, co? Jak vypadá, co? Zvadně. Ty jsi slavná, ty jsi ikona. To je fakt uchylný. Ta sestra píše o tom, jak s tou druhou šukají, kudy chodějí, a ty ještě obhajuješ. Aspoň někdo v naší rodině šuká, že? A co Aladár? Zkouší. O víkendu? Dej mi to dolů. Dokud to budeš mít na ruce, budeš moje. Mlčka papírová. Station to control. Visual confirmation of Mars rover Pilgrim. I see it. It's gonna hit you. No, it's not. Yes, it is. Come here. Tell the committee their sample's safe and sound. Each passing year has seen our estimate of the probability of life in space increase. More and more scientists feel that contact is no longer something beyond our dreams, but is a natural event in the history of mankind that will perhaps occur within the lifetime of many of us. There have been rovers on Mars for 20 years. I wonder what this one's found. The sample is a large single cell, unmistakably biological. The first incontrovertible proof of life. Beyond Earth. You're finally a daddy. It's gonna be a big custody battle over this one. That's beautiful. The manner of which we first meet life beyond Earth may determine the character of all our subsequent relations. Let us never forget the fatal impact we've had upon innumerable peoples on this Earth. People who trusted us, befriended us, and who we destroyed by our thoughtlessness. The life we know. The specimen's location is unknown. We don't know what it is. If this ever gets back to Earth, we'll risk all human life. We're out of orbit. You don't know what it can do! The life we know. The life we know. Perhaps that is where we ought to begin. With ourselves. Sony Pictures Animation uvádí. Ztratili jsme se. Proč ses nezeptal na cestu? No, já jsem... Jako, kde to vůbec jsme? Jo, tak, to nemám nejmenší tušení. Tyjo, není to ta ztracená vesnice? To je hustý. Bejt tebou bych na to nešmatal. Když to říkáš, moje chuť na to šmatat roste. Ne, koukejte na mě! Koukejte na mě! Kluci? Kdo to tamhle je? Šmoulové, zapomenutá vesnice. Myslíte si, že znáte jejich svět? Tak to jste vedle. V kinech v roce 2017.